Celý svět už k nám běží, celý svět nám běží, celý svět jen pro nás dýchá. My jsme Česká, my jsme ta cesta, my jsme Česká, nejpadně hezká republika. Co to vidím? Venku tak krásně sluníčko svítí. Vy jste jednou za rok na chalupě a budete tady smrdět celý den? Tak máme se jenom teda proběhnout, no. Opust, no. Ale mám... To byl minulý rok. Krásně ten čerstvý vzduch jistě prospěje a to krásné sluníčku. Co to je za smetí? Minus. Ne, tak třetí. Já si myslím, že to je jenom prach obyčejnej minus než kusinus. Podívej se na, tady na ten výpočet. Ale vůbec, ty. Jo? Já si myslím, že to tak není. Sinus, minus, kosinus. A proč si to myslíš? Jako?